Většina lidí pěstujících cibuli slyší pořád stejnou radu. Kup si sazečku, malé cibulky připravené k výsadbě, zasaď je do řádku a za chvíli budeš mít hotovo. Vypadá to jako nejjednodušší cesta. Rychlá, čistá, bez zbytečného čekání. A právě proto se na ní tolik zahrádkářů spoléhá rok co rok. Jenže přesně tady se skrývá jeden z nejtěžších podvodů zahrady. Ne podvod ve smyslu zlé lži, ale klamavě pohodlná zkratka, která často vede k tomu, že cibule zahnívá, vybíhá do květu, špatně se skladuje a nakonec nedá to, co od ní člověk čekal. A zatímco mnoho začátečníků znovu a znovu opakuje stejnou chybu, zkušení pěstitelé už dávno vědí, že skutečné tajemství silné a dlouho skladovatelné cibule neleží v nejrychlejší cestě, ale v jedné staré logice, která byla známá už na začátku minulého století. Tohle téma je důležité právě proto, že řeší problém, který si lidé často vysvětlují úplně špatně. Cibule začne měknout. Část rostlin vybíhá do květního stvolu. Některé bulvy zůstávají malé, jiné rychle podléhají hnilobě a člověk má pocit, že udělal něco špatně při zalévání, hnojení nebo sklizni. Někdy to tak opravdu je. Ale velmi často je problém starší než samotná sezóna. Začíná už ve chvíli, kdy člověk zvolí výsadbový materiál a způsob pěstování. Sazečka působí jako pohodlné řešení. Je malá, připravená, člověk ji vidí a má pocit jistoty. Jenže právě tato jistota bývá zrádná. Mnoho sazeček už si v sobě nese predispozici k předčasnému vybíhání, nerovnoměrnému vývoji a horší skladovatelnosti. A když se k tomu přidají nepříznivé podmínky, problém už nevzniká náhle na záhonu. On byl v systému přítomný od začátku. Zkušenější pěstitelé cibule proto často nevnímají sazečku jako univerzální řešení, ale jako nástroj, který má své místo jen v určitých podmínkách a pro určité cíle. Kdo chce rychlou zelenou nať, ranější sklizeň nebo jednoduchý start, může ze sazečky vytěžit hodně. Ale kdo usiluje o skutečně silné, pevné, dlouho skladovatelné cibule, bývá mnohem opatrnější. Starší pěstitelské školy dobře věděli, že cibule pěstovaná z kvalitně vybraného osiva a vedená správným způsobem si často drží stabilnější rytmus růstu, méně vybíhá do květu a vytváří lépe vyzrálé bulvy. To je přesně ten rozdíl, který dnešní pohodlné návody často zamlčují. Mluví o jednoduchosti, ale mlčí o následcích. A právě tady vzniká ono tiché okradení o sklizeň, které člověk pozná až na konci sezóny nebo dokonce ve skladu. Důvod, proč sazečka tak často selhává, leží v biologii cibule. Cibule je dvouletá rostlina. V prvním roce vytváří zásobní bulvu, ve druhém roce má přirozenou tendenci přejít do reprodukce a vytvořit květní stvol. Když tedy sázíte malé cibulky, vlastně nepracujete s úplně novou rostlinou v čistém začátku, ale s materiálem, který už si prošel určitou fází vývoje. Pokud byl špatně skladovaný, vystavený chladu, nevyrovnaný velikostí nebo oslabený, může se po výsadbě chovat spíš jako rostlina připravená vyběhnout do květu, než jako rostlina ochotná klidně budovat velkou zdravou bulvu. A právě to je jeden z hlavních důvodů, proč se tolik cibule ze sazečky rozpadá do problémů, které lidé považují za náhodu. Ve skutečnosti jsou to předvídatelné důsledky volby materiálu a režimu. Další část problému se týká hniloby. Cibule, která roste příliš rychle, nerovnoměrně, je s poškozeným krčkem nebo po přehnojení dusíkem, bývá mnohem náchylnější k pozdějšímu zahnívání. Když navíc člověk používá sazečku jen proto, že je rychlá a neřeší kvalitu, třídění ani vhodnost odrůdy pro místní podmínky, vytváří si porost s velmi rozdílným chováním. Některé rostliny jdou dopředu příliš rychle, jiné zaostávají, některé tlačí do květu, jiné mají slabý kořenový systém. A právě tato nejednotnost bývá tichým začátkem problémů, které se později projeví jako měkké cibule,
horší dosychání nebo krátká skladovatelnost. Na záhonu to ještě může vypadat přijatelně, ale ve sklepě nebo ve spíži se pravda ukáže velmi rychle. Staré pěstitelské principy, na které se dnes skoro zapomíná, přitom mířily přesně opačným směrem. Nehonili jen rychlost. Hledali stabilitu. Místo slepé důvěry v snadné řešení stavěli na výběru vhodné odrůdy i pěstování z kvalitního semene, pečlivém načasování výsevu a klidném zrání. Právě v tom může spočívat ono tajemství z roku 1905, o kterém se podobné příběhy často zmiňují. Ne v jedné zázračné substanci, ale v jednoduchém pochopení, že silná úroda se neokrádá o budoucnost kvůli pohodlí v začátku. Zdravá cibule se buduje od samého prvního kroku. A ten první krok není vždy koupit hotovou sazečku a doufat, že všechno ostatní se už vyřeší samo. To ale neznamená, že sazečka je vždy špatně. Chyba je spíš v tom, když se používá bez rozlišení a bez pochopení. Kdo má krátkou sezónu, chce rychlou sklizeň nebo pěstuje jen malé množství cibule pro letní spotřebu, může se sazečkou uspět velmi dobře. Jenže ve chvíli, kdy člověk očekává silné skladovací cibule a zároveň ignoruje rizika, přichází zklamání. Proto je mnohem užitečnější přestat se ptát, jestli je sazečka dobrá nebo špatná, a začít se ptát, k čemu přesně ji používám. Chci ranou cibuli, chci zelenou nať, chci rychlé zaplnění záhonu, nebo chci pevné, suché, dlouho skladovatelné bulvy do zimy. Jakmile si člověk položí tuto otázku poctivě, mnoho zmatku se rozplyne. Pro dlouhodobě kvalitní skladovací cibuli bývá často chytřejší cesta výsev ze semen. Ano, je pomalejší. Ano, vyžaduje víc trpělivosti. Ale zároveň umožňuje rostlině projít celým cyklem přirozeněji a bez některých problémů, které s sebou nese předpěstovaná sazečka. Výsev ze semen dává možnost lépe sladit odrůdu s místním klimatem, třídit si vlastní výsledky a budovat rovnoměrnější porost. Není to vždy pohodlnější, ale velmi často je to spolehlivější. A právě to bývá jedna z věcí, nad kterou se zkušení pěstitelé potichu usmívají, když slyší, jak si lidé stěžují na zahnívající cibuli a přitom každý rok opakují stejný start. Začít jinak neznamená zničit celý dosavadní systém. Naopak. Nejlepší je udělat malý pokus. Jednu část záhonu nechat pro sazečku, pokud vám dává smysl kvůli rychlosti, a druhou část vést ze semen nebo z pečlivě vybraného materiálu s cílem skladovací úrody. Takové rozdělení vám během jediné sezóny ukáže víc než 10 rad z internetu. Uvidíte rozdíl v růstu, ve vyzrávání, ve tvaru krčku, ve sklizni i ve skladu. A právě vlastní srovnání bývá nejsilnější učitel, protože v zahradě často nejde o to najít jedinou univerzální pravdu, ale o to přestat slepě opakovat jednu pohodlnou chybu. Velmi důležitou roli hraje také velikost samotné sazečky. Mnoho lidí vybírá větší cibulky v domnění, že dají větší výsledek. Jenže právě větší sazečka bývá častěji náchylná k vybíhání do květu. Menší, dobře vyzrálá a správně skladovaná sazečka bývá pro tvorbu bulvy bezpečnější. To je jeden z těch detailů, které vypadají malé, ale v praxi mění celý výsledek. Podobně důležité je i správné skladování před výsadbou. Pokud sazečka projde chladovým stresem nebo nevhodným režimem, může si myslet, že už má za sebou potřebnou fázi zimy a po výsadbě přejde do reprodukčního režimu. Pěstitel pak vidí květní stvol a zlobí se na počasí. Jenže problém často začal mnohem dřív, možná ještě v bedínce, ve které cibulky čekaly na výsadbu. Další častou chybou je přehnaně bohatá výživa dusíkem. Cibule pak sice působí bujně, vytváří krásnou nať, ale bulva se nestaví pevně a krček zůstává dlouho silný a měkký. To je přesně ten typ rostliny, která na záhonu vypadá výborně a ve skladu selže. Zkušení pěstitelé se proto nesnaží cibuli nakrmit do krásy, ale vést ji k rovnováze. Dost živin na dobrý start
ale ne tolik, aby se z ní stala vodnatá a zranitelná rostlina. Stejně tak zalévání musí mít svůj rytmus. V době aktivního růstu je voda důležitá, ale před sklizní musí přijít ústup. Kdo nechá cibuli příliš dlouho v mokru, nebo ji sklízí bez dostatečného vyzrání, koleduje si o problémy bez ohledu na to, jak dobrý byl začátek. Jedním z nejcennějších principů starého pěstování cibule bylo nehonit velikost za každou cenu, ale pěstovat pro sklad. To znamená vybírat odrůdy určené pro delší uchování, nechat je dobře zatáhnout, sklízet ve správný čas a opravdu je dosušit. Právě dosoušení je další místo, kde lidé sklizeň potichu ztrácejí. Cibule potřebuje proudění vzduchu, sucho a čas, i aby se krček uzavřel a vnější vrstvy vytvořily ochranu. Kdo ji přesune příliš brzo do skladu, kdo ji nechá ve vlhku nebo ji skládá v příliš silné vrstvě, vytváří si ideální podmínky pro pozdější hnilobu. A pak se zdá, že chyba byla někde tajemně v odrůdě nebo v špatném roce. Přitom celý řetězec problému bývá úplně konkrétní. Právě proto je mnohem přesnější mluvit ne o jednom tajném triku, ale o systému. Cibule nehníje kvůli jediné magické chybě. Hníje proto, že se několik malých rozhodnutí poskládá špatným směrem. Nevhodná sazečka. Špatná velikost sazečky. Chladový stres. Příliš dusíku. Příliš vody před sklizní. Slabé dosoušení. A když se všechny tyto maličkosti sejdou, výsledek vypadá jako prokletí. Ve skutečnosti je to jen systém, který byl od začátku postaven křivě. A dobrá zpráva je, že stejně systémově se dá i opravit. Pokud tedy chcete silnější a spolehlivější úrodu, nezačínejte tím, že budete zoufale hledat zázračný postřik proti hnilobě. Začněte mnohem dřív. Podívejte se na svůj výchozí materiál. Přemýšlejte, jestli část úrody nechcete příští rok vést ze semen. Třijte sazečku podle velikosti. Dávejte přednost menším, pevným kusům bez známek poškození. Nepřehánějte dusík. Před sklizní uberte vodu, po sklizni dopřejte cibuli skutečný čas na vyzrání. Tyto kroky nezní dramaticky, ale právě ony dělají rozdíl mezi cibulí, která se rozpadne, a cibulí, která vydrží. Je tu ještě jedna tichá výhoda, kterou zkušení pěstitelé znají a začátečníci často přehlížejí. Jakmile přestanete pěstovat cibuli jen z pohodlí a začnete ji pěstovat s pochopením, změní se celý váš vztah k úrodě. Přestanete čekat, že všechno vyřeší jeden lepší nákup na jaře. Začnete víc pozorovat, které rostliny nejlépe dozrávají, které vydrží sklad, které se nejméně kazí a které nejlépe sedí vašim místním podmínkám. A právě v tom vzniká skutečná zahradní jistota. Ne v tom, že člověk každý rok zkouší novou zkratku, ale v tom, že si buduje vlastní systém, který funguje na jeho půdě. Takže pokud vám cibule opakovaně hnije, měkne nebo vybíhá do květu, nemusí to znamenat, že jste špatný pěstitel. Možná jen opakujete jednu velmi rozšířenou chybu, která se tváří jako pohodlná pomoc. A právě to je onen klam cibule. Ne, že by vás někdo záměrně oklamal, ale že jste uvěřili, že nejjednodušší cesta automaticky vede i k nejlepšímu výsledku. U cibule to tak často není. Nejlepší výsledek bývá klidnější, přesnější a trochu trpělivější. Nemusíte kvůli tomu měnit všechno během jedné sezóny. Stačí jeden poctivý krok. Letos otestujte část záhonu jinak. Sledujte, která cibule skutečně dozrává, která má pevný krček, která vydrží sklad. Dejte přednost systému před zkratkou. Právě tak se buduje sklizeň, které se člověk nemusí bát. Ne rychlým trikem, ale tím, že přestane opakovat chybu, která mu potichu kradla úrodu už od samého začátku.